Kostel Panny Marie Vítězné v Moravském Žižkově bezesporu je zajímavou dominantou obce. A právě zde se 3. listopadovou sobotu odehrál koncert pěveckého sdružení moravských učitelů. Ikonický soubor představil průřez sborovou tvorbou od renesance až po současnost. Samozřejmě tím, že byl to program kostelový, duchovní, tak jsme vycházeli právě z té duchovní tvorby a opravdu od renesančních umělců až po současné, a to průřezem přes celou Evropu. Zpívali jsme dneska španělského skladatele, italského skladatele, ruského skladatele, norského, polského, a samozřejmě hlavní stěžejní díla jsou skladby českých autorů. Dneska to byly skladby Leoše Janáčka, ale také skladby Bedřicha Smetany a skladby Josefa Bohuslava Ferstra. Tento koncert u nás se uskutečnil již podruhé a nápad vznikl od pana učitele Josefa Tichého, který tady působil na základní škole a je členem pěveckého sdružení moravských učitelů. My jsme dali vstupné dobrovolné a tento výtěžek použijeme nebo přepošleme sousední obci Hrušky, která byla postižena tornádem. Pěvecké sdružení moravských učitelů letos vstoupilo do neuvěřitelné 118. hudební sezony. Určitě jedním z historických předělů bylo setkání s Leošem Janáčkem. De facto Leoš Janáček právě pro pěvecké sdružení moravských učitelů napsal jedny ze svých největších děl pro mužské sborové, nebo z mužské sborové tvorby. V naší historii se vystřídalo 8 dirigentů, určitě velkou nezapomenutelnou a nesmazatelnou stopu. Kromě zakladatele Ferdinanda Vacha zanechal také dlouholetý dirigent Lubomír Mátl, pan profesor, který 40 let řídil moravské učitele, bohužel v loňském roce zemřel ve svých nedožitých 80 letech. A byl to člověk, který opravdu moravské posunul na vyšší kvalitativní úroveň. Jeho dirigentskou taktovku pomyslnou převzal současný dirigent Jiří Šimáček. Koncert vyvrcholil dvěma lidovými písněmi, a to Slováckou voničkou a Za starou Břeclavou. Je to posluchačsky velice vděčné, když na koncerty zazní i úpravy lidových písní a v nich se mohou představit i naši solisté. Takže dneska zazněla Slovácká vonička a skladba Za starou Břeclavu v úpravě jednoho z našich bývalých sbormistrů Oldřicha Halmy. Ačkoliv obyvatelé moravského Žižkova o výstavbu vlastního kostela usilovali od roku 1875, svatostánku se dočkali až po roce 2000. Tomu však předcházelo vysvěcení základního kamene rukou samotného papeže Jana Pavla II. Při jeho návštěvě v Olomouci v roce 1997. Kostel je nádherný, nejenom z té vizuální stránky, určitě sahá na nás to duchovno, ale také se zpívalo báječně, je tady skvělá akustika a už jsme tady zpívali a moc jsme se právě k vám do Moravského Žižkova těšili. Věříme, že tady nejsme naposled. Doufáme v to.